Krojovaní se schází u kulturního domu. Kde pak? Tentokrát to nejsou hody, ale průvod krojovaných z Hrozny za doprovodu dechové hudby Bojané. V Prušánkách začalo tradiční vinobraní pod Nechory. Průvod šel celou obcí až do Nechor, kde u sklípku krojovaní nachystali krásný program v podobě folklorních pásem. Jako první vystoupil dětský folklorní soubor Nechoránek, jehož vystoupení v podání těch nejmenších nadějí folkloru bylo moc milé. Nechoránek má také letos jednu novinku. Co je nového v Nechoránku? Tak nového je hlavně vedení. To jsme teďka přebrali my, jako já, Blanka Esterková a Zbyněk Němeček. Měli jsme vlastně úplně omezený čas, protože jsme měli první zkoušku ve středu. No, ve středu jsme nacvičili pásmo, v pátek jsme měli generálku s cimbalovou muzikou a dneska jsme vystoupili. A to bylo v podstatě takové pásmo na míru, tady vinobraní, takže co děti předváděli? Ano, předváděli vlastně presování hroznů a nabízeli vlastně ten mošt čerstvý těm návštěvníkům. Jak se to klukům líbilo? Bylo to pro nich třeba lepší než taneček? Pro kluky to bylo samozřejmě zajímavé, tak proto jsme je na to utáhli a bylo to vlastně pro ně akorát ušitem. Presovali jsme hrozny. Chtěl by si být někdy vinař? Tak jako dá se to tak říct. Je vaše rodina vinařská? Jo, máme sklep v Josefově, máme vinohrad, máme pole za sklepem a budeme kupovat traktor. A už někdy takhle pomáháš, jak taťkovi třeba ve vinohradě nebo s lisováním? Jo, pomáhám. Takže to pro tebe vlastně vůbec žádná novinka nebyla teďkom, když jsi lisoval? Ne, nebyla. Překvapením byla i ochutnávka hroznové šťávy na závěr vystoupení. Na hlavní scéně všem folklorním vystoupením hrála cimbálová muzika Modruša. Ta také neustále doprovázela hlavní program a že se bylo na co dívat. Tady vidíme program místních folklorních souborů, jak dětského Nechoránku, tak mužského, ženského sboru, slováckého kružku. No a tím to gro toho programu je vlastně tradiční pásmo vinobraní. Toto pásmo je opravdu velmi tradiční, vymysleli ho naši předci už před desítkami let, skoro bych řekl, možná už to bude i stovka. Je to zaznamenané i v Moravském zemském archívu černobílé někdy ze 40. 50. let. A dokonce si to ještě jednou i natočili znovu, takže opravdu má to velkou tradici toto vinobraní tady v těchto prostorách Nechorách. Pásmo představuje zarážání hory v prvé řadě a pak na to navazuje vlastně to vinobraní, kdy zarážání hory je tady tradiční zvyk, to asi většina lidí zná a to tady probíhá samostatně 14 dní před vinobraním, zarážání hory, které si dělají sami vinaři, protože to je taková zase hluboká vinařská tradice si zarazit horu a to pásmo už je jenom vlastně to, že krojovaní dojdou a ukážou vlastně to zarážání hory, je tam jakási scénka s tím právě, jak někdo krade ve vinohradu hrozny a hotaři, ti, co stráží vinohrady, tak ho odchytnou, přečtou mu horenské právo. Oni ho pak odchytnou ještě jednou, protože on si nedá říct a pak se vlastně tak trošku štychují, kdo je lepší a samozřejmě hotaři vyhrají. No a celé to pásmo je takové o písních, o vinobraní, o víně, o tom, co prostě tady k tomuto kraji patří. Thank you.
To nemá cenu takto. Musíme na to jinak. Byla to opravdu nádherná podívaná. K vinobraní samozřejmě patří také ochutnávky vín, burčáků i různé druhy občerstvení, třeba domácích koláčků. To si ale musíte pospíšit, jinak jsou hned fuč. Eliško, co tady dneska nabízí? Pečené koláčky od babičky, ale už jsou skoro vyprodané. Je, a zbyly i na mě, můžu si taky koupit. Jasně, ještě tady mě pár je. Tak jo, tak jedenkrát, prosím. Jo, děkuju. Kdo vinobraní v Prušánkách pořádá? Vinobraní pořádá obec Prušánky, je to obecní akce, když to takto řeknu, ale ve velmi úzké spolupráci právě se všemi folklorními spolky, které v obci fungují, zejména s Chasou a Slováckým kružkem. Bez nich by to vlastně nebylo možné. Co byste do budoucna této akci popřál? No tak já bych této akci popřál hlavně, ať zůstane tak hezká, jako je, protože ona není ani moc velká, ani příliš malá, ona je taková naše, taková tradiční a to je přesně to, jaká by měla zůstat.